Takže ahoj, já vás vítám u další herní ochutnávky a dalšího dílu naší vánoční série roku 2022. A dneska, jak vážení přátelé můžete vidět, si zahrajeme teda druhý díl hry Sám doma s podtitulem Ztracen v New Yorku. Tady tato hra vyšla v říjnu vlastně roku 1992 pod hlavičkou vydavatelství THQ Incorporated. Jo, hrajeme to teda na platformě SNES, neboli Super Nintendo Entertainment System, jo, a vydáme se zde vlastně do jednak hotelu Plaza, ale i dalších vlastně lokací v New Yorku. Tady tuším je vlastně ten hotel Plaza, potom tam se procházíte po těch ulicích New Yorku, poté vlastně se dostáváte do kontaktu i s tou holubí ženou v parku, jo, a potom vlastně i do domu strýčka Boba, nebo Roba, nebo jak se jmenuje, protože jestli si jste vědomi, tak Kevin vlastně v tom filmu řekl, že tady je adresa strýčka Boba, ale ten strýček se jmenoval Rob, no. A zde vlastně hned budeme utíkat, jo, ale můžete vidět, že se tady tento příběh liší, protože hra začíná vlastně tak, že tady tenhle ten recepční z toho hotelu vlastně říká, že informuje ostatní hotely okolo o vlastně tady tomhletom malém vagabundovi, který zneužívá tu kreditní kartu, což je vlastně blbost, což vlastně vůbec v tom filmu se neobjevuje, jo, a vlastně tady říká, že se jmenuje Kevin McAllister, že je prostě pět stop prostě trablů, jo, ale volá tady těm dvěma šulínům, jo, Harrymu a Marvovi, jo, takže nevím, proč se Marv teďka tváří na sraně, když se mu ještě nic pořádně nestalo, jenom tam podklouznul na těch šperkách, vole, na ulici, jo. Takže nevím, ale začíná to prostě tady touhletou událostí, kdy vlastně Kevin začne utíkat v hotelu, když mu přijdou na vlastně podvod s kreditní kartou, jo. Takže ten úvodní děj vlastně je samozřejmě vypuštěn, zjednodušen, jo. Tady říká, že volá nějaké guys z gangu, jo. Že já a Marv potřebujeme nějakou pomoc, jo. Což je blbost, protože samozřejmě oni tam jsou jenom oni sami dva, jo, dlouhoprstáci neboli mokrý banditi, nebo naopak, jo, takže takhle. Jinak tady už musíte vlastně zdrhat hned na úvod, jo, protože vás tady začne pronásledovat tady tenhle ten recepčnice, jo, jinak kufry se vlastně likvidují tak, že se rozběhnete a vlastně skloníte proti ním, jo, jinak tady tenhle ten s námi tu začne třást, takže vy musíte rychle prostě se mu tady jakoby, bych tak řekl, vzepřít, jo, a počkejte, jak se vlastně hází ty, jak se hází ty věci, já to tady mám trošku napsané, protože to SNESko úplně tak nemám v ruce, takže vlastně Ačkem skáčete, Bčkem se používá zbraň, jo, takže tady, pokud se ten kufr mě tady ovšem pustí, jo, zničím ten kufr a no, teď jsem to hodil někam do řítí a už jsem si to posral, jo, takže tady tohohle debílka se mi teďka nepodaří zlikvidovat. Dobře, necháme si tady vytřást duši tady z tohohle toho límce, aspoň vidíte, co to udělá, dáme si game over, jo, nastartujeme to ještě jednou a teď už tady budu chytřejší, protože jak říkám, nemám to ovládání úplně v ruce, jo, takže musíme rychle začít utíkat, vezmu tady tenhle ten náhrdelník, no, ovšem ani na druhý pokus se mi to nepovedlo, jo. Takže tadyhle toho debílka teďka nezlikviduju, takže jdeme znovu. No, teď se mi to nepovedlo ani sebrat. Jo, teďka to mám a teďka. Ne! Do říti, já to musím hodit na ně, já to nejsem schopen, takže ještě jednou, vážení přátelé, bude to tady samozřejmě dnes opět super, vidíte to, podařilo se mi zlikvidovat tadyhle toho šulina, jo, bude to dnes opět plné failu, já mám teda už jenom jeden život, což nevím, jestli úplně moudré tady v tomhle tom let's play pokračovat, nicméně to nevadí, jo, jinak teďka jsme samozřejmě tady dole vlastně v recepci toho hotelu, tady tyhle ty bagle a všelijaké věci můžete
zneškodňovat jednoduše tím, že se vlastně skloníte. Tento vysavač tuším zničit nejde, takže se musíte se jakoby ho přeskočit, jo, tady jakýsi prostě gift, jo, to jsou jakési dárky, jo, musíte se vyhýbat tady téhleté báby, ale tam nahoře je vlastně ten gun, jo, takže pokud se vám tam podaří doskočit, tak ji můžete ji tady omráčit a zastřelit, jinak samozřejmě vidíte, že já už to mám docela tady nahnuté, tady s tímhle tím mým osudem, jo, my už jiní nebudem, takže... A jinak tady tím vlastně C-čkem a D-čkem se přepíná se ty zbraně, jo, takže tady, nebo C-čkem, D-čkem, no to je to L-ko, R-ko, ale oni u toho SNESu mají takové specifické ovládání, jo, takže takhle, no, tu bavu můžete podskočit, když ona vlastně, teda podlez, když ona skáče, tu jsem se rozmáznul teďka úplně zbytečně o kufr, jo, takže já už to asi teďka zresetuju, jo, nebo prostě nechám se zabít a zopakujeme si to ještě jednou, jo, protože to už bylo moc zadupané. No, takže jak se vlastně dostanete tady z tohohle toho hotelu, jo, tak pokračujete dál vlastně i tam tím parkem, jo, kde na vás skáčou, co si tak pamatuju, no, už jsem to zposral, ty vole, to bych nebyl já. Takže tam vlastně skáčete, no, já na to kašlu, já ho nebudu likvidovat, ono je to v podstatě zbytečné, jo, nemusíte ho likvidovat, ani tady tyhle ty bagážníky, vole, skákací kufry, jo, to nemusíte tu z toho nic likvidovat, jo, jenom se musíte vyhýbat, jo, tady mám další ten šperk, takže to můžete vlastně ho zlikvidovat i potom, ale prdím na to, jo, slušně řečeno. Tady hodím, vole, tyhle ty šperky po té bábě plesnivé, nebo co to bylo tam, vole, za Helmut Jantra, jo, tady nemáte nic jiného dělat, jenom vlastně tady si sebrat tu zbraň, jo, a pokračovat. Tady podskočím tuhle tu plesnivou bábu s tím parapletem, to si vůbec nepamatuju, že by tam nějaká taková bába byla, jo, v tom, takže vidíte, že se to značně vlastně odklání od vlastně původního příběhu, jo, tady jakýsi klíčník a šafář, vole, jo, který tu po vás hází bomby, jo, takže musíte ho nějakým způsobem aspoň se snažit podběhnout, jo, jak máte, vole, v autě podběhy, jo, tak to musíte se to trošku snažit, jo. Tady vlezu, vole, do jakýchsi newsů, jo, tady plesknu toho dětka, vole, do břicha, jo, tady mám cosi dalšího, tam mám jiný gun, jo, takže si to tady můžu přepínat, ale mám jenom tři střely, tady mám taky jenom tři bouchnutí, jo, takže nevím, co je lepší, ale už máme prostě dva ty guny, dvě zbraně, jo, tady zase někdo další, tu po nás, ne, to nehází nic, to je tady jakýsi úklidový koš, ty vole, nesmí nás tady asi trefit, vole, tady touhletou vodou, plesnivou, hnusnou, jo, tady jakýsi květinář, jo, to tam vůbec nic takového nebylo, je zavřeno, takže ještě, že tak, protože bychom se tady zase museli s něčím dalším otravovat, sušenky teda přidávají vlastně další pointy, jo, tady do tohoto našeho vrchního skóre, pizza vlastně, když seberete 6 píc, tak vám to přidá život, jo, tady vlastně přivoláváte výtah, jo, počkej, jak se to přivolával, takhle, super, jo, musíte ho přivolat asi 5krát, jo, protože tady z tohohle toho výtahu tady vyjíždí neustále ty kufry a tady tyhle ty srance, jo, takže musíte, vole, tady být neoblomní, jo, jak se říká prostě, že když to zmačknete víckrát, že ten výtah nepřijede rychleji, tak v tomto případě ano, no a potom už tady stačí zmáčknout vlastně nahoru a jedete teďka, vlastně vyjedeme tady společně do 10. patra, kde tady tenhle ten příběh v hotelu vlastně pokračuje, jo. Můžete vidět, že jsem zase nestratil až tolik toho poweru, jo, té mojí Kevinovy síly. Takže asi tak, to je to taková prostě tady, ne do 11. pardon, jo, je to tady taková prdel hříčka, jo, není tady nic jakoby... tak extra k řešení, jo, takže
Takže jenom prostě tady běháte, jo, teďka vlastně tady můžu, tady nemůžu, jo, já jsem ho měl pícnout, ale to nevadí, jo, vlez tady do pokoje, ty pokoje, které jsou odemkly vlastně, tak tady máte označené tím, že tady nejsou zavřené ty dveře na tu kartu, jo, takže tady můžete zkusit prohledat, jestli tady nejsou nějaké píci nebo něco, jo, počkal, jak tady mám toho, jak ho mám omráčit, jo, já mám asi použít tu zbraň, se teďka začne klepat, vole, jak při epileptickém záchvatu, takže můžete směle pokračovat dál, tady je zase ta plesnivá bába s tím dešňákem, no, teď mě píchla do říti s tím, docela to bolelo, ale rychle vlezu do tady tohohle toho pokoje, jo, tady ta pokojska tady začala po mě házet, ty polštáře, takže na to si musíte dávat Johana Sebastiana bacha, jo, přeskočili jsme tady tenhle ten lux, ten nám tady teďka vzal, vole, tady tuhletu sušenku, počkej, vlezu tady rychle za tou pokojskou, no dobré, dej ju zabít, ty vole, nejde, jo, já nemám ty do prdele, super, tak teď mě, tak, a strcí ten polštář, vole, do prdele. No a dívejte se na to, ty vole. Pokojska mě zlikvidovala polštářem a tak, vole, ještě jednou. No, to už tak. Kurde, já už nemám žádnou. Aha, já už nemám žádné zbraně. Kde byla ta hrdlíčka, ty vole? No, super. Tak skápeme, vole, tady na pokojské blbe. No, super. A už mě to tady zavraždilo. Tady je ta hrdlíčka vlastně a ta hrdlíčka udělá to, že když vy vlastně skáčete, tak máte jakoby možnost takového toho spinu, jo, jak to je v tom, jak to je v Sonicovi, jo, něco podobného tady funguje, jo, takhle, ale bohužel musíte tu hrdličku sebrat a nebýt tak neschopný, jako jsem já, takže, tož podaří se mi ten bagážník, vole, tady zlikvidovat, vole. No, takže je to prostě takováhle prdel hříčka, jo, můžete tady dorážet, vole, na různé předměty, které vám můžou tady poskytnout nějaký dodatečný bonus, jo, nebo možná i na prání, vole, bonux, jo, vidíte, že jsem tady sejmul tady z tohohle toho. No, tak já bych chtěl ale vyskočit tam na to třeba, jako na ten náhrdelník. Bohužel se mi to, jo, počkej, musím z toho květináča, vole. Tak tady vidíte to. Musím z toho květináča, nebudu tady jak nějaká káča, ty vole. Tak, přeskočíme ten lux. Jo, Fiat Lux, vole, budíš světlo, nevím, jak to je. A teďka tady hodím potom do toho Šulinovi ten náhrdelník, pokud tady ještě je. Počkej, musíme ten kufrále zničit. Tak, to si strž do říti, ty recepčňáků. Jo, nepomohlo mi to vůbec v ničem, jo, ale prostě jsem to chtěl udělat, jo, jenom pro takové naše soukromé uspokojení tady, jo. Ono se to z té zdí, jakoby ty předměty, když je máte najít, tak oni se vám tady sundají sami, jo, nemusíte tady nijak to tady mačkat nebo lovit, jo, takže takhle. Zasáhnu tu bábu plesnivou, no tak nezasáhnu nic, vole, takže si přepnu tady tenhle ten item, vole, postřelí mi tady, jo. Vemu si tady tenhle ten bazuk, jo, super, ty vole. Jsem tady vyběhl někde vrchem, ale to je úplně jedno. Tak máme i bazuk, jo, takže máme tady nějaké další zbraňandy, jo, nějaké další nábojnice. Nahrobnice o hodinu více, jak se to říká, vole. Tak to jsme podskočili tady tuhle tu bábu plesnivou, tady zase ty kufra lese, až to se mnou zatřese. Tady jakýsi ten klíčář, tak to musíme se mu nějakým způsobem šikovným vyhnout, no a samozřejmě zase nás tady podělali kufry, jo, když jste sklonění, tak ono vám to nic neudělá, jo, tady mi to vyhodilo ještě jakýsi ten šperk z tohoto obrazu, tak tu se jakési news, tady si to radši, jo, dobré, mám to přepnuté, vole, tady z tohohle toho neckláce, vole, půjdeme do práce, tak, tady asi nic, vole, tady vylezu jenom, možná se tam měli něco získat, možná z toho chlapa plesnivého mělo něco vypadnout, nevím, jo, něco se mi tak vybavuje, protože jinak by to tady nebylo, jo, aha, ten chlap plesnivý totiž vyleze za náma, no, dobře, tak pokračujeme, vole, tady za tímhle tím floristem, jo, tady si pozbírám tady tyhle ty sušenky, jo, a začneme tady zběsile přivolávat výtah, jo, to tady je takový lehký boss, ten výtah, vole. Bez klobouku boss, narazil si výtah, ty vole. No, dobré, vypadni.
Než to přijede, zase to jede, vole, jak jsme říkali s mým kamarádem Pavlem Hraškem vždycky u nás v baráku, že to jede, vole, až z Eiffelovky, tak super, no, tam už si jezděte jak chcete, tak vyjedeme ještě jednou návrh, ty vole, jo, mám takový návrh, můžete vidět, jak to tady blíká, vole, jak na autodromu, jo, vidíte, jenom levý výtah je v provozu, pravý výtah tady se tady nevyskytuje, přestože na obou výtazích svítí stejné číslo, jo, jakože jsou v tom stejném patře, ale to nevadí, jo, to tady nebudeme řešit nějakou výtahovou techniku. Tak můžete vidět, že já jsem prostě nepříliš schopný hráč, jo, ale už dlouho jsem to nehrál, nechával jsem si to teďka na mezisváteční období, kdy vlastně já si teďka trošku méně užívám těch Vánoc, protože já nevím, co jsem to, ale hnul jsem si se zádama, jo, takže není to příliš teďka příjemné, jo, takže to, ale přesto se dívám na svoje vlastně oblíbené pořady i teďka během svátku jsem vlastně shlédnul množství i filmů, třeba i starších, které jsem třeba ještě neviděl nikdy, jo, nebo nějakých pohádek a tak dále, takže v tomhle si to užívám, bohužel teďka mám prostě takové potíže s těma zádama, takže asi takto. Tu se půjde, jestli tu ještě něco je, není tady nic, jenom tady tato bába a tady rychle zajdu zlikvidovat, no, dobré, strhni si nohou, ty krávo. Já vím, že bych to tady neměl vyplacávat, tady tuhle tu věc, ale chtěl jsem vám ukázat vlastně, jak funguje ta hrdlička, jo, že tady vlastně tímhletím skákáním, vole, můžeme tady metat kozelce a teďka vlastně už likvidovat ty nepřátele, jo, tímhletím stylem, jo, takže je to mnohem lepší vlastně. Počkej, které dveře vedou ven, tady tyto, jo, přesně tady tyto, jo, takže tady vidíte, babu jsme tady smetli, vole, kež by to tak šlo, vole, v Kauflandu. Takže pokračujeme dále, jo, tady týma chodbama. Tady samozřejmě, jak to dokončíte, tak jdete k výtahu, který si opět přivoláte, jo, on vám vyjede, protože samozřejmě vám ho mezi tím někdo ukrad, jo, takže vlezete do výtahu. Vyjedeme teda jenom jedno patro, tady vlastně vyjíždíte jenom po jednom patře už teďka, ale vidíte, tady tohleto rotování je skutečně velice výhodné, něco jako Martin Rota, jo, akorát, že to neplatí na všecky ty, neplatí to na všecky nepřátelé a když vlastně vás někdo zasáhne, tak o tuhle tu vlastně vidíte, o tuhle tu schopnost přijdete, jo, pokud vás někdo zasáhne, jo, takže ta hrdlička musíte si zase najít někde jinde, jo. Tak já ho tady postřelím, tady tohleto idiota, jo. Vylezli jsme, vole, ven zase, já nevím, já tady asi musím, vole, vždycky ty. Tak, super, tady jsem ho trošku jsem ho tady spacifikoval, dostal tady epileptický záchvat, tak to mi došlo už teďka, jo, takže nevím, co si teďka tady počnu. No, ne, já ho nemůžu zlikvidovat ani takto. Jo, a on vlastně, i když už jste se ho jednou dotkli, tak on vás bude zraňovat stále dál, takže já tady půjdu k výtahu, tady tohleto 12. patro nás tu připravilo vlastně o naše potěšení, jo, z hrdlíček, jo. Tak přijde prostě ten výtah, ať už to přijede, ty vole, doufám, že tam budou někde další náboje, jo, protože tady v těchhletých pokojích jsou tady tíhleti zlořádí. Jo, teď jdeme vlastně do 14, pak je myslím ještě 16, jo, tady zase ta bába plesnívá, jo, takže musíte být obezřetní, tak super. Ona naštěstí se to docela opakuje, jo, ty pohyby, takže takhle, tady není nic, ty vole, v tomhle tom, to tu nějak by tu mohlo být, ty vole, počkej, mám tu ještě něco, no já tu mám, už jenom ten náhrdelňajs a toto, takže tady je takhle ta prd v tomhle tom pokoji, jo, takže takhle, nevím, tady to myslím, že to tady šlo v tom sám doma jedna, když jste zmačili nějaké tlačítko, tak šli otvírat ty šuplíky, tady to nejde, nevím proč, je to škoda, no, takže tady, akorát já nevím, jak se tady mám vyhýbat tady tomuhle tomu, pokud nemám další zbraně, jo, to úplně jsem jakoby, ne, takhle ne, to nevím, jak se jim mám vyhýbat, jo, tady zase ta bába, vole, no super, už mě tady připravila mě tu o život, tak tak já do ní majznu, vole, a
Tak co to jako je, tyhle? Počkej, tady mám další. Musím se jenom vyhnout tím po... super. Tak to se mi fakt podařilo. Jdi už do řítí, ty. Krávo. To se... No, super. Takže jsme akorát přišli tak maximálně o životy. Jo, a máme zase jeden tady tenhle ten punch, to znamená, kde jsme byli. No. Jinak samozřejmě teďka během svátku jsem schlédnul opět i sám doma jedna, i sám doma dvě. Teďka vlastně mám v plánu, je tady ta hrdlička, kurdebele, tak super, výborně, teď se mi to podařilo. Teďka vlastně jsem schlédl sám doma jedna i dvě, mám v plánu ještě trojku, čtyřku, jo, protože to už je taková tradice, i jak jsem chodil vlastně na základku, jo, tak jsem se vždycky na to koukal mezi svátkama, protože oni trojku a čtyřku v televizi nedávali, jo, už potom, to jsem snad viděl jako jenom tak jeden, dva roky, že by dávali trojku, čtyřku, jo, takže... To je škoda trošku, i když už samozřejmě není to, jak ta jednička, dvojka na to nic nemá, jo, ale přece jenom ta trojka, čtyřka ještě není tak špatná, jako například pětka, nebo teďka jsem viděl na tom Disney Plus, je vlastně i ten všude dobře, sám doma nejlíp, jo, no ať vidíte to, tady tenhle ten, to je jakýsi fízl asi, tak já ho bouchnu tady vole, do tohohle jeho bachora, no ale přišli jsme zase o hrdličku, no. PS, díky za hrdličky. Díky za hrdličky. Oh. Takže asi takto. Takže... Ty vole, já jsem vlez do té bábě, vole, přímo pod sukni. Tak, vypadni. Krávo blba. Pokojská jakási. Je tu něco, vole, další sušenky, no to jste se moc nepředvedli, ale nevadí, no tak mám... Ježiši, to jsem debil. Já jsem to použil, takže já nemám žádnou zbraň teďka. Takže tady můžu maximálně fakt té bábě, vole, tady čmuchat její chlupy spod sukně, ty vole. No to je opravdu výborné. Teďka jsme totálně v prdeli, protože já nemám ani jednu zbraň, jo, a nemám vůbec nic, mám tak maximálně holou říť. No, takže teďka během svátka asi ještě budu užívat, vlastně teďka mám volno, jo, zítra 28.12. máme vlastně chlastačku silvestrovskou s mým kamarádem Pavlem Hraška, než se vrátí zpět domů do Plzně, takže... Si to zase užijeme, budou jedno hubky, jo, pekl jsem štolu, jo, mám dva šampusy už vychlazené pěkně v lednici teď, v tuto chvíli, aby to bylo všechno přichystané krásně na zítra, takže se na to těším, i když, jak říkám, s týma zádama je to takové to, no a potom odpoledne jdeme vlastně na toho Avatara do kina, jo, kino už je vyprodané, dneska jsem se na to koukal, jo, jak to tam vypadá, teďka už je vyprodáno, jo, takže jdeme odpoledne na toho Avatara se pojat. Tak, super, teďka jsem získal, super, získal jsem a hned jsem o to přišel, jo, takže výborně. Tohle to je moje období tak mezi svátkama, jo, samozřejmě už to není tak jak za mlada, když jsem vlastně se díval, no super, to je v prdeli, vole, když jsem vlastně se díval na pohádky a hrál jsem si s dárkama a tak dále, tak samozřejmě už to teďka je trošku je to jiné, ale přesto si teďka užívám volna, ještě to jsem nevěděl, že mě chytnou ty záda a tak dále, takže teďka vlastně odpočívám, jo, jak to jde, a než zase se vrátím potom po novém roce do plného pracovního procesu, věřím, že toho zase bude plno v práci, jo, takže teďka toho využívám, že odpočívám. Fakt jsem teďka zhlédnul vlastně i dost filmů, jo, co jsem dřív třeba neviděl, takže jsem dohnal tady svoje resty i z minulosti, jo, třeba jak mi všichni říkali, kurde, ty jsi neviděl tam tu pohádku, anebo tam tu pohádku, jo, takže, no to jsem úplně nechtěl, super. To je jenom paralyzer totiž, jo, protože tohleto není trvalé řešení, ale mi se tady pletou totiž prsty na tom, na gamepadu, protože já jsem chtěl zmáčknout vlastně změnu zbraně, jo, a místo toho jsem zmáčknul použití zbraně, jo, takže jeden paralyzer jsem zbytečně vypotřeboval, jo, tady tenhle ten punch, jo, je mnohem samozřejmě na to lepší, jo, protože ten toho protivníka zlikviduje úplně, jo, takže asi takto, no, tady tuhle tu bábu plesněho prostě musíte jenom podskočit, ale ona, no,
Dobře, to se mi nepovedlo. Ona se pohybuje v poměrně, jako bych tak řekl, pravidelných intervalech, jo, takže pokud nejste mamlasy jako já, není to až takový obrovský problém. Tady mi to bouchlo pod prdelí, tady zlikviduju tyhle ty kufry u tohoto klíčníka a šafáře, jo, tady u pana Hagrida, jo, takže... Takže asi takto, tady je ten jakýsi komisař, vole, tady komisař Fík, jo, nevím jestli teďka, když jsem ho zlikvidoval, jo, a mám tady tuhle tu, myslím teďka tu kreditní kartu jsem našel, nebo co to tam bylo, jo, že kreditní karta je dočasná neporazitelnost. No, takže teďka vlastně to, jinak darky jsem dostal pěkné, ale jak už jsem vám říkal, tak pro mě už to teďka v těch mojich pozdějších, vole, duchocovských letech je to spíš o tom, abych udělal já radost někomu, jo, takže už jsem to až tak neřešil, ale samozřejmě darky jsem dostal krásný od mého kamaráda Pavla Hraška, to mě opravdu dohnalo téměř až k slzám, vole, pod stromkem, jo, takže to jakoby mnohokrát za to děkuji, jo. Bylo to velice příjemné překvapení, jo, pěkné dárečky jsem dostal, takže tady na tohle to budu velice rád vzpomínat. Měli jsme i pěknou vlastně tu oslavu, ale to už jsem vám říkal v tom štědrodenním videu, které teda mělo nad mé očekávání jakoby dost veliký úspěch. No, tady jsem se sice skrčil, ale bylo mi to platné, vole, jak párník na horách, jo, takže bohužel, takže jakoby štědrý den i tak, i když prostě to nebylo třeba tak v minulých letech, protože, jak jsem vám říkal, já ke mně přijde moje mátě, ale byla nemocná, jo, tak jsem nakonec byl sám, ale tak příští rok zase to bude prostě jiné a tak, i když kdo ví, jaký bude příští rok, jo, to si ještě povíme samozřejmě v silvestrovském videu, na které se můžete těšit vlastně již na Silvestra, pravděpodobně někdy během dopoledne to natočím, jo, abyste to měli se vší parádou, jo, hnedka z fleku, z šunka fleku, jo, tady prostě musím tady tohohle prostě, jo, já ho musím bez milosti zbouchnout, ty vole, jo, takže asi tak, to tady je Pizzidello, El Pizzidello. Dělo tady je, nic jiného nás tu nečeká, takže padáme ven a tady myslím, že na konci byla ta pokojska tady s tímhletím, s tou hrdlíčkou, no, zkusím tady ještě podejít tady tuhletu bábu plesnivou, jo, přesně tak, super, teď se mi tady vybombil, to byla bomba, opravdu skutečně parádní, a teď už vlastně můžeme tady rotovat, vole, jak Ježek Sonic. Mimochodem toho taky dávají v kině, jo, teďka tady u nás mezi svátky 30.12., ale to už bohužel bude můj kamarád Pavel Hraško pryč, takže na to už nepůjdeme společně, jo, ale třeba někdy ještě nám to vyjde, jo, takže asi takto, ale těším se na tu oslavu, jinak samozřejmě bude to asi klidnější než v loňských letech, protože my, jak nám už vlastně stoupají roky, jo, tak my se spíš rychleji přežerem, než ožerem, bych tak řekl, jo, takže jsme se ani nějak jako nepicli, jo, před těma Vánocema. Ty vole, tady jsem dostal nějakou mega bazuku teďka, ale nevím k čemu je mi to úplně tady teďka v tuto chvíli dobré, asi to mám potom využít až v tom parku, nebo nevím, no, já se vám omlouvám, vážení přátelé, že v tomto díle se zas nějak extra daleko nedostanu, jo, ale, ne, hajzle, vole, to jsem nechtěl, já jsem to chtěl přepnout, mě se furt pletou ty dvě, počkej, tak. A jdi do prdele, vole, ty recepčníků, jo, nočníků, jo, tam, na toho se to vyplatilo vypotřebovat, jo, takže asi takhle, tomu jsem dal fakt schutí po té hubě smradlavě, tak, no, samozřejmě, tady jsem nesměl opomenout se, nechat tady zranit do tohohle toho kufra lese, až to se mnou zatřese, tady zase ta zaprděná pokojská, tak. Paralizují, tak naschledanou, máme tam sice tu kartu, ale to je asi fakt ta dočasná neviditelnost, to asi potom využiju později, si myslím, že tady v tomhletom hotelu mi to teďka tady není příliš nic moc platné. No, ale jelikož my se, vážení přátelé, blížíme tady k půl hodině, jo, tak já už se tady asi s vámi rozloučím, omlouvám se vám teda, že jsme se nedostali nikam dál tady, jo, ale vy mě znáte, prostě, že já jsem tady failer a nepříliš schopný hráč, ale ty hry na tom SNESku a tak byly docela jakoby i dříve obtížné, jo, i na PlayStationu 1 a tak dál, takže
To není až fakt tak jednoduché, ale můžete si to samozřejmě zkusit zahrát i vy. Jo, je to prostě normálně dostupné, i že si to můžete zahrát i v online prostředí, jo, takže to není jako nějaký problém, jo. Takže to je ode mě asi pro tohleto video všecko. Doufám, že se vám líbilo a já už vám jenom popřeji pěkné prožití zbytku vlastně mezivánočního a novoročního období, jo. Mějte se krásně, děkujte za hrdličky, skládejte básně a pokud se vám tady tohleto video líbilo, tak vás samozřejmě poprosím o lajky a komentáře a samozřejmě budu taky velice rád, když mi zachováte odběr či zvonec, ale to je už tohodle toho videa konec, takže to je už ode mě opravdu všechno a ahoj!